Jeho dráždění je ovšem velmi důležité, pokud chceš orgasmus, protože v vhodné poloze dráždí pošťováček buď muž nebo žena sama. Kombinací s vaginální stimulací drážděním uvnitř pochvě se intenzita prožitku zvyšuje. Takže, Mohiko, tvoje kamarádka s tím orgasmem kecá. Takže, pokračujeme. Jsou moje představy normální? No děvčata, jsou vaše představy normální? No moje teda ne. Hele, tohle to nám napsala Tamča, jo? Mám ráda, když má kluk nade mnou moc. Třeba mě spoutá poutama a osává mě. Dělá si se mnou, to se mu zachce. A mě to moc vzrušuje. Pak na to vlítneme jako blesk. Mám to sice ráda, ale cítím se trapně. On říká, že se mu to líbí. Existuje na to něco? Máš asi masochistické sklony, Tamaro. Tak děláš to. Tak jak líbáš? Teď vám dám otázku. Jděte do prdele. Shows flying, Hello. Hej, počujte mobil, prosím.